Vítejte u dnešního spoceného dílu. Po celé naší vlasti padají teplotní rekordy. Dokonce i tady u nás ve studiu je neuvěřitelných 35 stupňů Celsia. Podívejte se na teploměr. Úplně šílí. Ale i přesto to úmorné a život znásilňující. Teplo, jsme tady a přinášíme vám další relaci školních zpravodajství. Přesně řečeno 7. dílu. A nyní se pojďte podívat, aby potu nebylo málo, na házenkářský turnaj, kde naše průmyslovka vyhrála všechny zápasy. Studiu neodpovídá normám Evropské unie. A proto se s vámi radši loučíme a u dalšího dílu doufejme na shledanou. No to řeknu. Náli. Vzduch v tomto studiu neodpovídá normám Evropské unie. A proto se... Třeba ten čudí, ty vole. Tell me why people
stát.